Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u další recenze. No, a dneska se podíváme na čínský osmičkový prémiový střední tank, a to na tank 59 Petn. Stroj se objevil v prémiovém obchodě v nabídkách za částku 12 500 Goldů. Je to teprve druhá iterace tohoto stroje. Jeho první iterace byla v bednách nepletuli se 3% šancí na drop, když ještě bedny byly povoleny, nyníž povoleny nejsou, že se Wargaming snaží co nejvíce vyvarovat, vyvarovat právě lootboxům a tento stroj si nyní můžete koupit za 12,5 tisíce šušňů přímo v nabídkách. Nejprve, než si řekneme něco o tomto stroji, o jeho playstylu a než se koukneme na tři nebo čtyři bitvy, které vám tady naživo s tímto strojem zahraju, tak si trošku zanalizujeme jeho název. 59 Petn. Vy, co se trošku v té hře pohybujete, tak vám bude hned jasný podle vizuálu tohoto stroje, proč se stroj jmenuje právě 59 Petn. Pro ty, kterým to třeba nedošlo, nebo z nějakého, jiné důvodu, z nějakého jiného důvodu to neví, tak je to proto, že podvozek je z typu 59. Vidíte, že ten podvozek je prostě totožný a věž je z petna, z desítkového petna, samozřejmě trošku upravená, ten petn dříve, dříve v té hře, tak dva roky zpátky, měl desítkový petn tuhle tu velkou kopuli, tu mu ovšem odebrali, no ale vidíte, že, že principiálně jde o tu stejnou věž. Tento stroj je až nebezpečně podobný stroj T95E2, což je tato mašinka, na, na, kterou jsem již dělal recenzi a dokonce s ní mám na kanále i bývalý damage record, 4800 damage nepletuli se nebo něco takového. Takže koho by zajímala recenze na tento stroj, tak stačí uh, prohledat moje starší videa. A tyto stroje, ty, tyto dva stroje uh, byly v peči 5.4 oba uh, zlepšeny, Uh, jelikož uh, nesou, dá se říct, takřka totožné dělo, ne úplně totožné, uh, 90mm M40, uh, jedna, uh, 90 mm M41E1, 90 M41, takže um, 59 nemá ten přídomek E1, nicméně jedná se o, to, o totožné dělo, tím pádem oběma strojům byla zlepšena uh, rychlost střelby a chování děla, uh, přesnost a čas zaměření. Tyto strany jsou si až děsivě podobný svým vzhledem, už jenom z toho důvodu, že mají úplně stejnou věž. A když myslím stejnou, tak fakt úplně stejnou. I co se týče pancíře, tak celkově svým vizuálem. Nicméně, pancíř není zcela, zcela totožný. 52 petn má tu věž. Má tu věž lepší. Hned se na to koukneme. Vidíte, že tanky jsou fakt podobný, jenom ten podvozek T95E6 je na podvozku T95, což ve hře se možná za neúplně dlouhou dobu objeví, objeví desítkovej, desítkovej prémiák 95E6, což bude v podstatě tentýž podvozek a jiná věž a dělo z E5, bude to středák, každopádně porovnáme tyto věže a celkové pancíře těchto dvou, těchto dvou, strojů. Tak, když se teda koukneme na, na pancíř věže, nebudeme, zaned máme podvozek, ten je úplně jiný. Když se koukneme na pancíř věže, tak 95E2 má ze předu 127 mm, na boku 76 a vzadu 50. 59 Petn má ze předu 177 což je o 50 mm víc na bocích má 76 a vzadu má 50 mm. To znamená, že boky a zadek jsou zcela stejně pancéřovaný, nicméně 59 petn má o 50 mm ze předu víc na věži. Co z toho plyne? No plyne z toho to, že tento stroj je mnohem větší držák na hull down. Nicméně pancíř této věže, stejně jako u 95 E2, extrémně neguje právě tento nádor, který je na střeše, ten kulomet, a proto je třeba si na to dávat pozor. Tak, řekneme si rovnou i něco o pancíři tohoto stroje. Tento stroj disponuje 100 mm, 100 mm na vrchním plátu, teďka se budeme bavit o korbě, 100 mm na vrchním plátu, 80 mm na boku a 100 mm vzadu, což je hodně pěkný, protože zadek není tak strašně snadno penetrovatelný hečky, jako právě u 95 dvojky, kde je zadek 35 mm. Takže 525 je overall za mě o dost lepší stroj díky tomu pancíři. A celkově se mi s ním hrálo, hrál líp. On, on, je ten stroj kapánek pohyblivější, je, tro, je docela o dost kratší, vidíte, že 95 je fakt extrémně dlouhý vozidlo, a celkově 95 dvojka, když jsem měl stovkol u mě na účtě, tak jsem měl na ní asi jenom nějakých 18 AVG, což je fakt málo. A s 52 když jsem ho hrál, zatím teda pouze na kontributorském účtu, hrál se mi s ním nestrovnatelně lépe. Tento stroj teda u sebe na účtě ještě nemám, silně zvažuji jeho koupy, protože to je stroj, který opravdu chci. Ovšem, musím popřemýšlet, zda chci za ní vyslit 12 tisíce goldů. Um, takže pancíř jsem zmínil, věž, nebo pancíř věže ještě jednou zmíním: 177 zepředu, 76 na boku, 50 zezadu. Uh, pokud se bavíme o efektivním pancíři, tak uh, úplně na kolmo, má ten vrchní plát nějakých od 160. Uh, od 160 po 180 mm, to znamená, že docela spolehlivě ocinkáte sedmičky a některé osmičky, například t 444ky a takovéhle věci s relativně malou penetrací nebudou mít 100% šanci na probití. Spodní plát, ten je na tom efektivně velmi podobně, ne lépe, takže nějakých 170 mm, takže když už ten dostroj potkáte, tak spíše ten vrchní plát, pokud jste například vysoký tank, tak rozhodně ten vrchní plát, protože budete ještě negovat úhel, pod kterým budete na ten vrchní plát střílet. Pokud se bavíme o sklopení děla, tak sklopení děla je takový docela zajímavý. Vlastně napředek tento stroj sklopí 7,5 stupně, což je zhruba stejně jako normální typ 59, ale přes bok sklopíte 9 stupňů. Přes bok sklopíte 9 stupňů. To znamená, že co z toho plyne? Pokud budete najíždět na nějaký horizont nebo přes nějaký kopeček, přes nějaký ridgeline Zkuste si najíždět opatrně bokem. Samozřejmě bokem tak, ať neukazujete prostě bok, protože to je ptákovina. Ale máte na boku o stupeň a půl o dva stupně větší depresi. To znamená, že přes bok sklopíte opravdu víc než přes před. předek. Opravdu je, je, to poznat, 7 a 9 stupňů je opravdu rozdíl. Pokud ovšem využijeme deprese ze předu, což je rozhodně jako to, co chceme dělat, protože Haldown je rozhodně jako styl, který chceme s tím dostrem aplikovat, tak vrchní plát najednou má nějakých 200 až 220, spodní plát při takovémhle haldownu budete, uh, budete skrývat, takže ho spíš neuvidíte. No a ta věž, uh, tady to je docela zajímavý, tady ten štítek, tady ten štítek kolem toho dělá, tak je opravdu tvrdý. Um, efektivní hodnoty pancíře tady na tom štítku se pohybují od 300 do 400 mm. Takže rozhodně tento, dáte se říct, gunmantlet rozhodně nestřílet. Pokud se budeme bavit o jiných částech věže, například o těchto částech přímo vedle mantletu, tak tady máme nějakých 200 až 220. No a čím dále se budeme zdalovat od středu, tím větší bude samozřejmě efektivní pancíř díky zaoblení té věže. Bohužel velká nevýhoda, velký spot, tato kopule, tato kopule má 70 až 80 mm. tedy v podstatě cokoliv vás tam propáře. Takže, když už budete výjíždět poza nějakého horizontu, mrca se dopředu, dozadu, ať, ať má nepřítel menší šanci tento weak zaměřit. Stroj má 14 HP, což je takovej průměr mezi osmičkovými střídákama. Dá se to navýšit samozřejmě vybavením na HP, nicméně já tento armor boostím vybavením na armor, protože té věži to přidá docela signifikantní bonus. A najednou vrchní plát Není 100% penetrace pro T44. Modelky, pershingy a takovýhle věci, který mají kolem 170-185 mm. Takže za mě rozhodně doporučuji tento setup. Stroj disponuje maximální rychlostí 50 km/h. Se vším vybavením a spotřebákama, který tam mám, můj 52 Petn nabývá necelých 600 koní co se týče výkonu motoru, jelikož stroj váží jenom, jako je to docela lehký stroj, 95 E2 váží o nějakých, kolik tady bylo, váží o nějakých 8 tun víc, tento stroj váží po pouhých uvozovkách 36 tun a tím pádem poměr koní na tunu je u tohoto stroje 16,5 koní na tunu, což je docela slušný, stroj je obratnej, velmi, velmi rychle se mu otáčí korba, 66 stupňů za sekundu, to je opravdu hodně, a věž necelých 50 stupňů za sekundu, není to úplně uh, extrémně rychlý, ale uh, dá se říct, že si vás vůbec nic neutočí, a naopak vy budete stroj, který bude schopen si obtáčet nepřátelský stroje. Co se týče děla, jak jsem ji zmiňoval, je to 90mm, uh, název M41, Rychlost střelby je 10.96, můžeme kouknout, že 95E2 má taky 10.96, takže to dělá opravdu totožné. To znamená reload time 5,5 sekundy, což je docela hodně slušný. Průbojnost opět totožná jako u 95E2, 180 na APčkách, nádherných 268 na prémiových hítech, neboli kumulativních. No a pak 45 na H. Ty Hčka nejsou vůbec špatný, nemají sice moc velký damage, je tam nárůst jenom nějakých 45, když už jsme u té alfy 225 AP, 190 hity a 270 H, ale střílet to na nějaký špice, růčka a tak, to DPM, to DPM vám to zvýší. Ne, že ne. Vaše poškození za minutu je nějakých 2500, což, což není vůbec nějak jako tragický, Samozřejmě jsou to stroje, které mají větší DPM, jsou stroje, které mají menší DPM, takže opět takový průměr. A co se týče přesnosti děla, tak přesnost je 0,277 m na 100 metrů. To dělo je opravdu přesný, dělo trefuje, dělo probíjí, střílí ty goldy. Čas zaměření je 36, máte tady na výběr tu přesnost jsem mimochodem zvažil s se vyváženým dělem protože takto jsem tento stroj hrál a nedařilo se mi s ním zatím úplně nejhůře nicméně až, to, až budu hrát stroj u sebe tak spíše sáhnu po vertikálním stabilizátoru aby mi čas zaměření byl ještě trošku menší protože těch 36 může někdy vám zbytečně prodloužit dobu kterou jste vystrčení nepříteli před dělem a e, přece jen ty tři desetiny sekundy jsou poznat. Opravdu jo, v tomhle to my můžete věřit. Tak e, to by bylo dělo. Stroj disponuje 250 metrů základního dohledu, to znamená, že s optikou a s oběma žrádlama tady máme krásných 290, e, což není vůbec špatný. E, ještě se vrátím teda e, k, těm, k těm nábojům. Já když jsem hrál 95 dvojku, tak právě to že máte docela doslabý AP, těch 280, když můžete potkat 9, je fakt málo. Sice to kompenzují hity, jo, je to fajn, probíte S75 VKB na vanu. E, o tom žádná. Nicméně vaše alfa je 190 a nabíjet 5,5 sekundy s tím, že můžete dávat třeba kolem 170, 180. E, opravdu není moc. Takže DPM, e, pokud střídíte goldy, e, se rapidně snižuje, a tím pádem já vám doporučuji si se snažit s tímto strojem, případně s 95. 2, pořád to porovnávám s 95. dvojkou, protože až na pár výjimek jsou to takřka úplně totožní stroje, jak playstylem, tak designem, tak si pokoušejte se hledat pozice tak, abyste minimalizovali nutnost střílet těch goldů, protože těch 35 alfa na těch 11 stran, to je hnedka nějakých jako přes 400 damage, který vám uteče za minutu, jo? což rozhodně není něco, po čem prahneme. Co se týče vybavení, tak já jsem zvolil nabiják děla, abych rychleji nabíjel. Kalibrované střely, asi bych se tomu úplně nebránil, budete nabíjet o kapánek díl, nicméně vaše APčka nabídou nesej 190 mm a hlavně budete mít fakt krásný hýty, které budou mít bez 5 mm 300 a to už je penetraci desítkových medek, což je docela pěkný a pro, takřka proti žádným osmičkám v osmičkách se ani ne, nemusíme bavit proti žádným osmičkám a devítkám nebudete mít problém s penetrací, nicméně já jsem zastánce díky kvůli DPM-ku. Obraný systém, ten jsem zvolil proto, že tento stroj vy co hrajete typa 59, tak pravděpodobně nějakým způsobem víte že má tendenci dostávat ze předu řidiče Jelikož v této kopuli sídlí velitel, protože tady jsou i velitelský průzory, tak do této kopule padá velitel, no a střelec může padnout do věže. Takže tím, že tam budu mít obranný systém, který minimalizuje poškození motoru, zranění posádky a výbuch munice, což taky u podvozku typa 59 je problém, sem do těchto částí může padnout munice takže tímto, tímto slotem vybavení se budu snažit minimalizovat toto riziko. Ty vylepšené moduly, minus 20% k nárazům se strem neramujete a že budete mít o 10% odolnější pásy palivovku a munici, podle mě je lepší minimalizovat to, že vám ta munice bouchne, než že vám ji pouze někdo naklepne, protože suna, pokud trefí, tak vás stejně amorekne na jednu ránu a tím pádem to že budete mít 10% odolnost, to znamená, že bude trvat o 10% díl, než vám munice zežloutne, je podle mě mnohem zbytečnější, než minimalizovat to, že vám zčervená neboli že bouchnete. Vylepšenou optiku, tady bych rozhodně neměnil za maskovačku, s tímto strem se rozhodně nehraje někde zezadu, takže tady je rozhodně vylepšená optika. Vylepšený pohonděla děla, snažím se stáhnout čas zaměření, protože to stroj má fakt krásné chování děla rychle doměřuje, dělo se příliš, kruh se příliš nezvětšuje za pohybu a za otáčení věží, takže za mě ten vylepšený pohon abych trošku rychleji doměřoval. Přeplňování, že budete mít o 30% rychlejší náboje a že budou o polovinu ztrácet penetraci, což se bavíme jenom o APčkách, protože hýty, nebo prémiová munice, průbojnost na dálku nestrácí, tak připlňování podle mě úplně zbytečný a za mě teda vylepšený pohondila. A vertikální stabilizátor, opět snažím se trošičku stáhnout ten čas zaměření. To vyvážené děl vám dá sice nádhernou přesnost, ale vy, když budete mít přesnost 0,308 s vertikálním stabilizátorem, tak myslím si, že to je úplně jedno. Stroj trefuje tak jako tak. Posílený pancíř, jsem ji zmiňoval, jeho benefity, ta zdokonalá montáž neboli vylepšení HPčka. Nejsou vůbec špatný, dávám to 85 HPček navíc, někdy vám to může zachránit krk, nicméně, protože má tento stroj fakt hodně dobrou věž, tak 4% ze 177 mm na věži a ze 100 mm na vrchní plátu pod těma uhlama dokáže být docela signifikantní, takže za mě posílený pancíř, akcelerátor motoru, abych, se, abych měl výkonnější motor, abych se rychleji otáčel, stroj se otáčí dostatečně rychle, takže vylepšení řízení je podle mě zbytečný a za mě je teda lepší ten akcelerátor. Potom nástroje, abych o třetinku rychleji opravoval, posílený podvozek, je, že, ne, že nebudete mít žlutý pás, je taky podle mě úplně zbytečný. To se hodí sem tam na nějakého lajta, ale snad na ničem to nemám, dávám, to, dávám vždycky ty nástroje, abych o třetinu rychleji opravoval moduly. Což je dobrý, když vás někdo trekne, rychleji opravíte, když vám někdo zničí dělo, nemáte opravy, rychleji opravíte, když vám někdo zasekne věž, rychleji opravíte a tak pořád dokola. Prvotřídní doplňky. Tady jsem zvolil to, že můj adrenalin bude trvat o 4 sekundy déle. Protože nabíjíte rychle, tak to, že máte o 4 sekundy delší adrenalin, vám dovolí nějakou ránu navíc. Tím pádem je to asi tak 50-50 s tím systémem doručení doplňků, to znamená, že budete o 15% rychleji cooldownit všechny potřebáky nebo i, i, opravy. Nicméně já jsem zastánce těch prvotřídních doplňků na tanky, který rychle, který, rychle nabíjí. Munice, 54 kousků, za mě Amo Setup 35 16, /3. Tento AMOSETAP tady mám ještě, když, než jsem stovkoval 95 kde jsem zjistil, že ty hýty velmi snadno dochází, takže já bych se nebál nějakého takového setupu, už to je možná předimenzovaný, necháme to takhle, 30, 21, 3, 30 APček, prostě APčka, 21 hýtů, protože ty APčka jsou slabý a často potřebujete goldy, tak když budete například jediná osmička mezi devítkama, nebudete mít šanci probít nějaký T54, S75, S8 ze předu spolehlivě a proto Potom sáhnete po, po štípavé munici, no 3 HEčka, nějaký špice a tak. Mohl bych, si jich, mohl bych si jich tam dát pět. nicméně já je příliš nestřílím, protože ten rozdíl v tom damage je jenom, kolik tam bylo, nějakých 45 HPček. Vlastně možná méně, na to se můžeme rovnou kouknout. Jo, 45 HPček, to znamená, že ty HEčka jsou takový jenom, aby tam byly. Ono to někdy rolne, když máte vykřičníček, tak vám to rolne za nějakých 338 do špice, což jako potěší, ale v zásadě HEčka nejsou rozhodně primární municí tohoto stroje. Co se týče zásob, zvolil jsem teda oběž rádla, proto abych zlepšil všechny, spe, všechny specifikace stroje, ať už dohled, čas zaměření, nabíjení a potom vylepšený palivo, proto aby byl můj motor výkonnější a já se rychleji otáčel a rychleji akceleroval. Tu ochranu sadu si nemyslím, že je úplně potřebná, protože, e, protože ten obranný systém dělá svou práci velice dobře. A já jsem s tím dostorem netrpěl nějak, na, nějak extrémně moc na munici nebo nebo posádku. Takže si myslím, že ta ochranná sada je zbytečná. E, když si ji tam dáte místo malého žrádla, chybu neuděláte, budete malinko díl nabíjet, malinko mi uvidíte, malinko díl doměřovat. Ale případně trojkombinace vylepšeného paliva, ochranný sady a velkého žřádla. E, není vůbec špatná, e, nicméně já jsem zastánce dvou žrádel a vylepšeného paliva. Malý palivo úplně zbytečný dávat. Pokud v opravdu e, nejste na tom s kreditama extrémně bídně, tak je to úplně zbytečné. Spotřební doplňky, klasicky e, obě opravy a adrenalin. Ten zvýšený výkon motoru dávám v podstatě jenom na zásobníky, takže, takže za mě ten adrenalin vždycky vždy, vždy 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 je lepší, rychleji nabíjet. A i já nejsem člověk, který by obětoval jedny opravy, nebo respektive který by obětoval opravy za zvýšený výkon motoru, protože co když vás streknou, vy se budete muset opravit a pak vám dají třeba nabíječe. Co pak budete dělat, že? takže za mě teda tato trojkombinace. Co se kamufláží týče, stroj nemá žádnou legendární kamufláž. A jak jistě asi víte, já jsem zastánce národnostních kamufláží. To, národnostních nebo legendárních. Le, legendární jsou ty, které jdou namontovat přímo na specifický tank, anebo národnostní ty, který má jenom daný národ. Takže já jsem zvolil tyto tři čínský kamufláže. Tak, to by bylo asi všechno. Co se týče povídání o tomto stroji, Nebudeme asi na nic čekat, vrhneme se do bitvy, ukážu vám pár bitev, jak si myslím, že by se s tím strojem dal hrát. Rovnou nám padla velmi slušná mapa, což jsou doly, což je učebnicový příklad hold mapy. Budeme doufat jenom v dobrou stranu, což znamená, to není ta dobrá strana, já mám teda radši tu, tu druhou, ale ten stroj je takový malinký, takový prťatý, přijde mi hrozně rostlinný ten tančík. Vidíte, že na například KV13 KV je prostě větší. Tak, 5,5 reload. E, ze předu 7 stupňů deprese. Na boku 9 stupňů deprese. Vidíte, že na ten bok to sklopí fakt krásně. No, ale jelikož mám docela slušnou věž, tak e, tady můžu zkoušet, tady zkusím blind to křoví, tam někdy bývá terečko. E, můžu tady hrát docela bezpečně na e, Já jach Svítím Jachpantr, to znamená, že Víte, co mi cinklo, cinklo mě nejspíš komet za kempenej, je fajn, komet nebude mít se svou penetrací nějak úplně příliš šancí na probití. Sedí tam v tom křoví, to znamená, že já tam pošlu jednoho blinda. A nyní se budu dál zaměřovat tady na to Jachpantra. Tak. Jachpantra cinká, střílel mi do, do té kopulky, nicméně. Mm, opravdu já jsem až vlastně do této recenze jsem si myslel, že ty věže z 95 e 2 jsou úplně stejný. E, dnešní zjištění, nebo při této recenzi zjištění, že 95 e 2 má o 50 mm ze předu na věži míň a 95 e 2 dokázala na věž jako ocinkat, e, tak se mi takřka potvrdil, potvrdil nákup tohoto stroje, protože tento stroj bude na Haldan úplně úžasný. Tak. Ale budu tří ta, protože bych to pravděpodobně AP neprobil, je šestka. I z boku věže dokáže někdy docela slušně vytrolit. A já chci probíjet. Zkoušel jsem ráno přes mantlet, ale bohužel. Konečně cinkl takřka na bok věže, což je zajímavý. Jak pan Ne, to byl furt ten komet. Já teďka budu třídat na blinda do to křoví, ten komet. Tam je, já ho jednou dřív nebo později trefím. Tak, máme na, na zádech CDCčko, což je docela hrozba. Takže já se teďka otočím, dám si adrenalin a začnu tady mlátit to CDC. S, adre s, adrenalinem je čas nabíjení 4,9, pardon 4,6, to znamená, že se vám zrychlí čas nabíjení o 9 ,10 sekundy, což je docela slušný. No, vidíte, že kometa jsem, komet teďka svítí poprvé a já jsem ho hodněkrát trefil, protože má dost málo HPček. E, nyní si již e, zaberu kopec, protože díky slušnému dohledu tady můžu v celku pěkně operovat. Je spíš tady spodnu toho Jachpantra. Ano, to jsem nějaký povedl, že jsem mu bouncnul. No. Rozsvítil jsem se, nebudu nikam spěchat, počkám se až zhasnu. To znamená nějakých 5-6 sekund. Jak zajel, takže teďka bych si měl bezpečně píknout. Blindu opět to křoví, bohužel jsem toto kometa netrefil. No a je to dva kupěti, CDC mají na dvě rány, na ránu, Kenix Tigra mám na dvě, to je pořád, toto je stále ještě vyhratelná situace, paradoxně, tak 49 je tamhle, e, ta má jenom héčka to znamená, že, Hčka he, nebo Hýty, to znamená, že e, pro mě není extrémně velká hrozba, ten komet je tamhle, komet je stokovej, to znamená, že nemá vůbec penetraci a... E, Nebude pro mě velká hrozba, jak pan opět cinka Tak, jede si pro mě 49. E, teďka to nesmím pokazit, takže dám jí ránu a budu se k ní stále točit předkem. Stále točit předkem, tak. E, 49. mě cinkla, já teďka se musím zaměřit na to CDC. -čko. Zabiju CDC. -čko. E, ten komet pro mě je fakt není velká hrozba, takže já teďka se musím, musím zaměřit na tu teď 49. -ku. 49 mě ze předu neprobije, ani neměla šanci vystřelit, tak teďka zabiju kometa a budu muset jet na deck báze, takže protože už není moc času, tak. Stínu ještě dát ráno tomu Ják pantrovi. radši se nedabiju hýta, tak. A teďka pojedu pro kometa a potom pro to Kenix Tigra, takže 4 kily. Byla to jedna V5 situace, to znamená, že Uh, jestli toto vyhraju, tak to bude je 1 v 5 kolobanov, což je hodně slušný. Tak King Tiger, Decap a mm, zbývá ho jenom dorazit, já mám ještě spoustu HPček, takže tohle je strašně snadno vyhratelný. Tak je to tam. Takže 1 v 5 kolobanov, hnedka první bitva na dolech. Krásná ukázka pancíře tohoto stroje, uh, ocínkal jsem docela dost, uh, bude to Mko, bude to Kolobanov, nádherná bitva. Já si to dovolím vyscreenshotnout, protože toto bylo fakt hodně hezký. E, 3800 damage, 5 kg, 1380 základních zkušeností. E, vidíte, že pokud jste takhle na topu, tak tento stroj je fakt tahoun. Díky tomu pancíři e, nesrovnatelný s 95. -2. Tento stroj si rozhodně koupím. Po této bitvě jsem na 100% přesvědčený. Potom se koukneme ještě na výdělky. 29 ran jsem vytřel, 23 trefil, 22 penetroval, nemám žádný spotting damage, což ale v zásadě nevadí. Tak kredity, viděl jsem 124 tisíc bez žádného boostru a po odečtení všech nákladů jsem viděl z 82 papírků, což je slušný. Já se ještě kouknu nakonec tohle replaye, ať víme, kolik jsem nacinkal damage. Nacinkal jsem, 2700 damage, což si myslím, že je hodně pěkný na osmičkový, na středák. Nezmínil jsem teda cenu ještě nábojů, to je docela důležitý u jako zmínit. AP a H 255 kreditů, což je fakt málo, takže pokud, ne, pokud negoldíte, vyděláváte. Pokud goldíte, je to pak 3200 za každou střelu, takže výdělky vám rapidně klesají. Nicméně, pokud budete hrát takovýhle bitvy, jako jsem mi povedla teďka, tak by neměl být asi vůbec žádný problém. Tak. Pouštní písky, nadvláda, pěkný los. Dobrá mapa, dobrá, dobrá strana. No, máme, i, já jsem jediný metko, ještě spolu s jedním lightem. Takže já zkusím kolnout tým doleva na Ačko protože tady by to bylo docela slušně vyhratelný. No, Jde se jenom ten lightweight, což v zásadě asi není špatně, protože T49, pokud mu neukážu bok, tak pro mě není moc velká hrozba a Panther 2 to si dokážu vždycky nějak rozebrat. Uh, mohlo s námi to TDčkový VZ, to, ale nevadí. Bohužel tohle ráno netrfila, tak, nebudu kepovat. T49 nemá houfnici, což je velmi krásný. mi teda poškodil dělo, ale se tam adrenalin a 49 není zapláče. Tak, panterně. Teďka mi třeba zasekli věž i, i pásy. A o tomhle jsem mluvil, kdybych měl teďka ten, ty vopičí kapky, nebo je ten výkon motoru, tak uh, jsem bez věže. Takže rozhodně proto tam vozit dvě opravy i krásný zápal do toho Panthera 2. Lightweight z nějakýho důvodu. Uh, z nějakého důvodu Lightweight úplně netuší, nebo neví, neumí probíjet tak. 2 kg 17 damage, hnedka takhle na začátku. Um, nebudu si asi kepovat uh, bázy, protože to je úplně zbytečný. Stejně toto bude pravděpodobně výhra, protože přetlačujeme město a spoustu tanků už mají nastřílených. E, Tamhle bude docela hezká farma do Borsiga, takže no, rozhodně toho využiju. N nebudu dělat to, že na ní rovnou najedu. Já mám, já mám slušnou věž, vidíte, že mě Borsig ocinkal, střílel AP, AP má Borsik nějakých, nějakých 200 mm. Takže e, tady bylo naprosto zbytečný na něj nějak najíždět, když jsem si mohl hezky bezpečně přes věž na ně píknout, tak tři kily. Ještě tady je docela dost HPček, plná kV4, skoro plná a e, plný ISK. Takže zmátíme jako první to IS. E, lightweight to taky už mátí. Tak teďka trošku zaviglu, is facehugnu, facehagnu, on mě cinkne. Budu střílet tu KV4, protože to je nebezpečnější tank, je to osmička a dokáže to udělat ještě v této bitvě víc, než že by teda asi jako ještě něco udělal, ale nevadí, bohužel nestihnu toho válečníka. Takže druhá bitva. Já hmm, si myslím, že tak je docela reprezentativní, ukázka toho pancíře. Opět 3900 damage, to znamená, že další krásný emendo. Vidíte, že jsem ten demič nastřílel úplně jak nic. opět první, první. Podle všeho 16 stran jsem vystřelil, 15 probil, 15. 15 trefil, 15 probil, takhle. Tady opět vidíte ty kredity. To je v této bitvě jsem takřka negoldil, takže vidíte, že jsem vydělal opravdu slušný balík peněz. Pustíme se do třetí bitvy. Tak, opět krásný osmičkový matchmaking. Opět dobrá mapa, protože na přístavu lodi Yamato se dá e, překrásně hrát, ještě mám dobrý spawn, se dá krásně hrát i v těchto pozicích, e, v tom šestkovém sektoru, někde takhle tadyhle přede mnou. Takže kolneme tým doleva. No a vidíme, co tady budeme schopni zahrát. E, podrží nás tam věž, ještě máme tu lepší stranu, to znamená, že když budu píkovat spoza toho kopečku tady přede mnou, tak bych měl mít jakž tak škrytou Uh, krytou tadyhle tu kopulku, což je, dá se říct, jediný velký výxpo na té věži. Ta věž se pak dá samozřejmě probít i někam vedle toho mantletu, ale tam to není stoprocentní. Tak na Light na věž se rovnou goldy, to nemá se vůbec tady nějak zkoušet nějak APčkama. Lightway to nevidím. Ten Panther by mohl jet první, sebevražedně. Tak zkusím dát na nějaký blindshot do toho křoví. Tak a už se tam spodle. tanky. Kdybych neblindoval, tak mám teďka ráno do té 1375. To znamená, že moje chyba, nicméně jsem nemohl vědět, že tam bude ta 13. Tak, teďka pojedu na lightweight a lightweight mě teda penetroval, ale nedá se nic dělat. Já tady teďka můžu využít té deprese. Vidíte, že si vyjedu tím bokem. už špatná rána ode mě. Nebudu najíždět předkem, kde mám prostě menší depresy. Najedu si bokem, kde mám těch 9 stupňů. A bude pro mě mnohem jednodušší nepřítele uh, trefit a hlavně na ní sklopit, což je důležitý. lightweight ho trefí, já to lightweight teďka doklepnu, tak první kill, 1375 až taky zemřela, uh, T40, trojku se na track, bohužel jsem ho netrekl, nevadí. Tak, Killshot na uh, T40 trojku. No, nepřítel kepuje bázy. Uh, už mají jenom Čtyři tanky naživu. Myslím si, že žádný z nich nesvítil, protože jsme kompletně přejeli tenhle ten levý flank. Tak tamhle, T34. Nepojedu k ním úplně zepředu, spíš se nadjedu na bok, ať, ať i když tak případně můžu střílet spíše AP, nemusím goldit uh, přední pancíře tanků. Tak snadná rána do T34, která um, nehraje úplně nejlépe. Uh. Možná se mi podaří, ne, shot se mi bohužel nepovede, tak tamhle Karnarvon, který mi ukazuje bok, takže to hnedka využiju. Tak a Isunka, která má BL9S, to znamená 122 mm dělo, tak stejný dělo jako má je S3, akorát že na TDčku. Tak, to jsem bohužel naboural a přišel o drahocení vteřiny. Nicméně tady budu mít ránu do toho Carnarvona, takže. Hnedka si ji ukradnu. Killshot do isunky nejspíš. Ano. Takže válečník je zajištěn. No a teďka stačí se jenom ještě nastřílet nějaký damage do té IS-6. -ky. Obnovil se mi adrenalin, to znamená, že já můžu z, té, z téhle pozice udát hezky ránu. Dám si adrenalin bohužel. Bitva 7-0, jenom 4 kily, Jenom asi 2500 damage, takže... Damageově žádná extra bitva. Každopádně, uh, opět si myslím, pěkná ukázka flexibility tohoto stroje. Tak. 2400 damage, 4 kg válečník, 15, 14, 14 efektivy za střelby, 11 spotting damage. Já si myslím, že je pěkný. Opět tady kredity. Tady jsem už teda střílel nějaký ty goldíky, proto jsem nevydělal tolik. Ale vem to čert. Tak jo. Takže tohle by byl 55 petn, ještě vám rychle ukážu statistiky, po sedmi bitvách 85 věnej, 3000 damage, já si myslím, že to je docela slušný. Uh, když ten stroj schrnu, naprosto skvělý tank. Dobře, uh, nebo obstojně pancířovaný ze předu, uh, bez problémů. Co se týče pohyblivosti, velmi slušný dělo, pěkná deprese, slušný DPM, slabší penetrace na APčkách, nicméně hýty to docela dost kompenzujou. Stroj má pěkný dohled a pokud nebudete příliš goldit a budete ho hrát správně, tak Vyděláte nějaký kredit Nesrovnatelně lepší než 95.2 Bohužel ani Orel na 95.2 e, Mě nepřesvědčí o tom Že 55 je prostě lepší tank Tak jo Já už vás nebudu dál zdržovat Pokud jste video dokoukali až sem Tak vám moc krát děkuju e, Pokud se vám video líbilo Určitě můžete ohnotit likem Taky můžete odebírat tento kanál Aby vám neunikla další videa A streamy z mé tvorby Nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítka odebírat, abyste nepřišli o žádné video ani stream, vždycky vám přijde notifikace, učiníte-li tak. Můžete sdílet toto video, aby se například nějaký váš kamarád, který přemýšlí o koupi tohoto stroje, tak mu toto video se pomohl, tak by mu toto pomohlo, tak by mu, neumím mluvit, tak by mu toto video pomohlo se rozhodnout, zdali se investice vyplatí nebo ne. A případně, jestli chcete někomu sdílnout uh, ty první dva plek, který byly fakt krásný, tak směli do toho. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou moc za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.